Tak dámy a pánové, vítejte u mého pokračování ze hry State of War, což je strategie. Jak jsem říkal v úvodu před první misí, tak vlastně zahrajeme všechny mise. A dneska pokračujeme druhou misí na území Maroka, obtížnost 2 z 10. Tak, náš výsadek byl sestřelen. Osud marocké základny je ve vašich rukách. Použijte PVT k postupnému obsazení nepřátelských budov. Nakonec zničte velitelství. Cílem mise je obsadit budovy, seskupit velkou armádu a zničit nepřátelské velitelství. No. PVTčko dostalo na budku v intru. Doufám, že se to nestane i mně tady. No, každopádně jdeme na to. Máme tady zlatý důl na výrobu věží. Si vůbec nepamatuju, že jsem tuhletu misi někdy hrál, ale asi jsem musel hrát. Máme tady elektrárnu, což je fajn. Díky elektrárně můžete vlastně produkovat jednotky rychleji. A můžeme to i vylepšit na druhý stupeň, což bude ještě rychlejší, než je rychlý. Takže to je budova posílena. Tak, vylepšili jsme naši továrnu. Co se týče pozemních bojů, tak jenom v tom bych měl vyhrát, protože já můžu vyrábět 3 typy tanků, které jsou proti pozemním jednotkám, a nepřítel má pouze 2 typy tanků, které jsou proti pozemním jednotkám, protože třetí typ je protizdušný tank proti mému PVTčku. Nová věž použít. No. Budova posílena. Máme to. Tohle je vylepšené, elektrárna vylepšená, zlatý důl potřeba vylepšit. Teď zabereme tento střední zlatý důl, nebo ten, co je ve středu mapy. Potom ještě tady vezmeme nepříteli tu elektrárnu. A jak na to koukám, tak nepřítel se rozhodl zaútočit na můj zlatý důl. Naštěstí tady mám protizdušnou obranu, která si s tím poradí. No. Paráda. Teď stačí vylepšit. No teda. Čekal jsem teda jakože to, no. Že mi tu věž nezničí, bohužel. Pak je pravdou. Teď to bude PVTčko proti PVTčko, 1 proti 1, ale ten můj prohraje, protože dostává klepec. No. Nenechám si tu budovu tady demolovat, že, takže... PVT bez úkonu. Takže zůstaneme stát nad tou budovou. S tankama pojedeme trochu víc dopředu, ať se postarají o toho protizdušný tank. Jinak vezmeme tady ty tanky, ty dělostřelecké, a budeme postupně ničit nepřátelskou elektrárnu. Tak super. No, tak to je zvláštní teda. Moje PVTčko to ustálo, což je divný, ale OK. No, teď už to má konečně za sebou a můžeme vzít čerstvý PVTčko a zabrat nepřátelskou elektrárnu. No, tady se potřebujeme ještě trošku posunout na dostřel s těma tankama, konečně. Už to tam posílají. No, přítel nemá šanci. Voda.
Když vlastně říkám si, na co čekám, když nepřítel nemá tady obranu, nemá tady ty věže proti tankovi, takže vlastně můžu se klidně vrhnout na jeho na jeho továrnu a trošku mu to tady pomůchat. Nová věž použití. No. Tato druhá mise je taky ještě velice jednoduchá, tady není moc co řešit. To je spíš takový asi na naučení. Věž zničen. Na pohodu to prostě... Jinak tady vezmeme svoji továrnu a nastavím si Rkem výstupní bod přímo k nepřítelskému velitelství. To znamená, že všechny tanky si teďka budou shromažďovat přímo tam, což je na pohodu. Podívejte se na to. Tak nepřítel přece jenom asi nějaké kredity má a může si postavit věže. No, tady není moc co řešit, tohle je velice jednoduchá mise taky. Super, elektrárnu mám a já jdu PVTčkem vylikvidovat ty věže. Nová věž použití. No, tady nebudeme stavět tu druhou protivzdušnou. Nechám si ji pro elektrárnu. Sice tady moje budova dostává na frak od nepřátelského PVTčka, ale to mě nemusí úplně trápit. Protože stejně se tím nic nezmění. Tak super. Tady aspoň teď můžeme postavit věž a budeme si chránit svou elektrárnu. Nová věž použití. Tak, útok probíhá. Toto je velice klíčové pro to, aby se vám ve hře dařilo. Nikdy nenechávejte PVTčko v nečinnosti. Snažte se, aby PVTčko pořád něco dělalo, aby nikam cestovalo, opravovalo budovy, věže, ničilo nepřátelské věže, nepřátelské budovy, cokoliv. Prostě snažte se, aby vážně to PVTčko nikdy nestálo. Dřív, když jsem tu hru ještě neuměl příliš dobře hrát, tak jsem nezvládal ten management, co se týče řízení PVTčka a prostě je to škoda. Když tomu člověk přijde o spoustu času, stojí ho to energii. To vypadá s elektrárnou, tak to tady teďka dostane zase masáž. Nepřátelského PVTčka. Na to já nebudu řešit, budu se věnovat tady hlavní frontě. Nepřítel už nemá ani továrnu na tanky, to znamená, že já teďka budu mít vlastně veškerou tankovou produkci na mapě. Ale tady stejně už není o čem moc mluvit, protože tahleta mise je dohraná, jo. Tady jako už jenom zase jde o to počkat na to moje slavné vítězství. Tak, budova vylepšená, vylepšíme ještě jednou. Všechny tanky nacpíme sem. A je to. PVTčku nechám stát na tou továrnou, aby ho nepřítel, aby nepřítel tu továrnu nemohl jít ničit. A necháme to tady, ať se tady přestřelují spolu. Bez úkolu. Tato mise už je dohrána, jako tohle to už je naprosto vítězství, jako tady není co řešit. Počkáme si. No tak to jsem si myslel, že to moje PVTčko nedá, dalo to? Budova opravena. Super. A teď to teda nedá. PVT No, zničen. ale vítězství. Mise byla úspěšně splněna. Tak, druhá mise je úspěšně za námi. Opět se podíváme na závěrečné zhodnocení. A já vám děkuji za sledování.